Dobrý den, dnes je 10. září roku 2019 a nacházíme se v Pardubickém kraji na pozemcích zemědělského družstva Dolní Újezd, kde poblíž obce Makov jsme společně s Českou zemědělskou univerzitou a osivářskou společností Selgen založili jeden takový velmi zajímavý pokus. No, jeden to úplně pokus není, ale já dám teďka slovo panu docentu Brantovi z České zemědělské univerzity, aby nám k tomu řekl víc. Dobrý den, tady se jedná o pokus využití pomocných plodin v porostech ozimé řepky. A aby už ten pokus byl trošičku složitější, tak se tady nejedná pouze o samotné pomocné plodiny, ale o takovou celkovou technologii, která vychází z sezonálního kypření a ukládání hnojiv, tak aby jsme zajistili ideální podmínky pro růst té řepky během vegetace a samozřejmě s tím, že se tu snažíme ozelenit i ten meziřádek, ale za tím účelem, abychom vytvořili lepší podmínky pro vývoj té ozimé řepky. Když tu vidíte tu luskoviny, to znamená určitě nám jde o fixaci dusíku, určitě nám jde o eliminaci plevelů, chorob a škůdců, no a samozřejmě i o eliminaci eroze. Tak dobře, v zásadě víme, o co se jedná, a teď bych poprosil pana inženýra Kunteho ze společnosti Selgen, aby nám řekl něco o tom, na jakých plodinách, o jakých plodinách se tady bavíme. Z širokého portfolia luskovin firmy Selgen jsme vybrali k pokusu pelušky, a to formu jak ozimou, tak jarní, které jsou vyzkoušené v běžné praxi. Zde jsme snižovali výsevek přibližně na polovinu běžných výsevů, aby nedocházelo k přehustnutí porostů. Rád bych se vyjádřil k tomu, jaká byla na poli udělaná agritechnika. Na poli byla obilnina, která byla sklizena, po sklizni samozřejmě došlo k klizení slámy, poté hluboká podmítka, poté následovalo hluboké zpracování pásek strojem TerraStrip. Souběžně s hlubokým zpracováním narušením půdního potorničí proběhla i aplikace atraktivních hnojiv do zóny v rozteči 75 cm, tak jak bylo udělané to pásové zpracování. Toto se dělo 5. srpna, poté přišly srážky a nebylo možno set, ale k tomu setí jsme se dostali hned následně ze štěření prodlevou 9. srpna, kdy jsme přivezli secí stroj Omega 6000 FL a určitým nastavením speciálním na tom stroji jsme docílili právě toho, co zde máte možnost vidět, a lépe to popíše určitě pan docent Brandt. Takže ta agrotechnika celá udělaná linkou Bednár ve 2 tahách, respektive ve 3. Podmítka, hluboké kypření s ukládáním hnojiva a následný setí, tak jak to vidíte, secím strojem Omega FL. Takže pane docente, pojďte nám tomu říct něco víc. Takže prvotně bychom se měli podívat na tu strukturu porostu. Jak bylo řečeno, je tu vysetá ozimá řepka do 2 řádků, to znamená z roztečí 25 cm. Ten důvod je proto, abychom využili rozmístění těch rostlin řepky nad tou kypřenou zónou s tím hlubokým ukládáním hnojiva a taky proto, abychom rozprostřeli lépe ty rostliny řepky z hlediska konkurence. Ta výhoda samozřejmě je v tom, že ten dvouřádek umožňuje lepší konkurenci a zapojení těch rostlin řepky mezi sebou a pokrytí vlastně půdy v tom meziřádku, jak z hlediska ochrany eroze, tak z hlediska rozvoje plevelů. No a mezi těmi dvouřádky řepky je prostor, kde jsou umístěny pomocné plodiny. Ten výsev byl umožněn díky tomu, že vlastně v tom dvouřádku, nebo mezi tím dvouřádkem, měli 30 potky z roztečí 125 mm, které umožňovaly výsev toho hrachu. A samozřejmě jednoznačnou výhodou a možností toho, že ta technologie s těmito většími semeny, jako jsou luskoviny, byla možná, bylo to, že jsme byli schopni nastavit jinou hloubku setí u secích botek, které vysévaly ozimou řepku, a samozřejmě u secích botek, které vysévaly hrách. Ono to mělo i jiný důvod, protože tady v tom případě, když jsme tady na lokalitě Dolní Újezd, tak probíhala regulace plevelů plošná a byla tady aplikace přípravku 1 litru Multisanu Star na hektar a samozřejmě ten hlubší výsev těch semen hrachů zajistil, že ty rostliny hrachů neutrpěly tou herbicidní aplikací, ale uspokojivě nám ta snížená dávka regulovala plevele. Samozřejmě mysleli jsme na tu řepku i v době, kdy jsme ji seli, protože asi 6,2 cm od té řepky bylo ke každému řádku ukládáno hnojivo, získá toho počátečního startu a vývoje řepky. Samozřejmě padlo tady, že se bavíme o protierozní technologii, bavíme se o tom, že ty rostliny fixují dusík. V této chvíli, když už vidíte ten porost, v tomto případě jarní pelušky, tak ta produkce suché nadzemní biomasy podle posledních kontrolních hodnocení, které jsme dělali, činí něco kolem 300 kg suché hmoty, což už není zanedbatelná část, a pokud bychom uvažovali o nějakém dusíku při nějakých přibližně 3,5% obsahu dusíku v té nadzemní biomase, k tomu nějaké ty kořeny, tak už se do nějakých desítek potenciálního dusíku můžeme dostat. Předpokládáme samozřejmě, že nám ten porost vymrzne a ta rostlina se stane, ta pomocná, mimo jiné i následným zdrojem živin pro tu ozimou řepku. No a možná, že další věci o tom, co se děje pod půdou, by nám ukázal půdní profil.
Takže podíváme se na to, jak to vypadá vlastně pod povrchem půdy, tak se nám podařilo tady odkrýt takovou tu kypřejší část, to znamená v tom místě, kde bylo kypřeno do větší hloubky s ukládáním hnojiva. Ta hloubka odpovídala podle možností lokality a toho podloží někde mezi 25 nebo 25 až 29 cm. Samozřejmě ten cíl je proto, aby jsme podpořili růst rozvoje kořenů té řepky, to znamená po straně řepky bylo ještě uloženo hnojivo do nějaké hloubky asi 7-8 cm. No a tady pokud se podíváme do boku, kde to kypření nebylo, to znamená do toho meziřádku, tak tam je vidět krásné prokořenění té půdy těmi kořeny, v tomto případě jarní pelušky, včetně detailního, ale to možná bude lepší, když tu rostlinu si vyrýpneme, toho, že už na těch kořenech došlo k procesu inokulace, to znamená na kořenech jsou hlízky a rostliny už nám fixují vzdušný dusík. Když se podíváme na vývoj rostlin, které samozřejmě u té jarní pelušky jsou trošku výraznější větší růstové fázi než u té formy pelušky ozimé, tak už na kořenech jsou patrné hlízky, to znamená rostlina už fixuje ten vzdušný dusík. No a samozřejmě podívali jsme se na kořeny pomocné plodiny, je třeba se podívat i na kořeny ozimé řepky, které vidíte na základě její velikosti a růstu, že se jí daří. To znamená, porosty jsou regulovány tak, aby nám nepřerostly, protože letošní rok z hlediska průběhu je velice dobrý. Tady je ještě reakce slámy, ale já se pokusím opatrně ten kořen vyndat, takže když se podíváme na ten kořenový systém, tak opravdu kulovitý kořenový systém, tady takové té průměrné velikosti směřující jednoznačně směrem dolů. Závěrem je třeba zmínit, že tento pokus a i další jiné jsou realizovány v rámci Vysokoumícké synklinály, což je projekt, který je zaměřený vlastně na vývoj a ověřování nových půdoochranných technologií, samozřejmě v rámci konkrétních zemědělských podniků a ve spolupráci s výzkumnými institucemi, ale i subjekty vyvíjejícími a vyrábějící zemědělskou techniku. díky moc, přátelé, a ještě se zde určitě sejdeme, aby jsme ten porost